Z Japonska brzy ráno přiletěly 2 české vládní speciály. Na letišti v Praze k Belích dopravili 106 pasažérů. Hned na letišti u nich chemici preventivně změřili radiaci. Vojenské letiště ve Kbelích přesně 6 hodin ráno. Na runway právě dosedá první ze 2 vládních Airbusů. Je to takřka 16 hodin, co odstartoval z tokijského letiště Narita. Cestující vítá na české půdě ministr obrany Alexandr Vondra. V zápětí dosedá další speciál. Druhé letadlo přistálo přesně v 6 hodin a 10 minut. Z plochy míří lidé do příletové haly. Pasažeři se nechávají skenovat dozimetrem. Ten by měl zjistit zvýšené hodnoty radiace. Pokud by byla zvýšená radiace, okamžitě nám to dá signalizaci. Všechny testy dopadly dobře, i tak ale nikdo na poslední dny v Japonsku nezapomene. Zemětřesení a jeho následky zažili na vlastní kůži. My se prostě jenom drželi, on se modlil prostě buddhisticky a prostě Otčenáš a tím to skončilo. A pak to klepalo se to hodně. Je to panika, bohužel, no. Obchody jsou prázdní, bez jídel, není benzín. Petra Koudelová žije už 11 let v Tokiu. Teď ale vzala obě děti a raději přicestovala do Čech. Když začal problém s tou jadernou elektrárnou, tak jsme se začali už bát. V Tokiu zůstal jen manžel, který hlídá byt. Paní Koudelová se chce do Japonska vrátit, až bude krize zažehnána. S manželem ale zůstane v kontaktu. Na to, jak se dostanu domů, tak jdeme na Skype, jdeme telefonovat, co a jak. Mezi 106 pasažéry bylo 11 dětí, zhruba 40 členů České filharmonie a dokonce i několik cizinců s vazbami na Česko. Cestu prý zaplatí vláda z rozpočtové rezervy. Ondřej Špalek, Televize Nova.